finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me. When life flashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. Takže ahoj lidi, já vás po dlouhé době vítám u dalšího Let's Playe. Tentokrát se koukneme na první díl ze hry Tomb Raider. Jak už tuto hru všichni znáte, jedná se tu o Lara Croft v nesnázích v jeskyni, potom co ztroskotala loď a chudáček Lara pak dostala ještě nějakou palicí přes hlavu a nějaký kanibalí dotáh do jeskyně. A teď se musíme odsaď dostat. Nejlepším způsobem bude asi se tady trošku zapálit. Už to lehce hoří. A máme to. Tak. Tak tohle bych opravdu nechtěl zažít. A nechápu, kde ta holka bere tolik energie na to, aby ještě potom, co se jí takhle takovej kus železa nebo roxoru propíchne skrz hrudník, aby ještě mohla chodit dál, jo? A ještě... No, teď se trošku opře holka. A ještě, aby mohla jako vůbec takhle chodit, jako teď už je docela v pohodě, teď tím šla ještě zvolala, jo? Ale...
Vezmeme si pochodeň a jdeme dále. Trošku to tu vypálíme do základů. Ajajaj. Sedím, že jí to nepálí, když stojí tak blízko ohně, no ale asi. Asi jí to nevadí. Tak pojď. Tak teď se nám zhasla pochodeň, tak si ji znova zapálíme. Krása. Jen tak zlehinka si tu vyskočíme nahoru. A prorazíme si cestu vpřed. Hoř jak moje vysvědčení. Tak pojď. Takhle to má vypadat, to je správná Lara Croft. Pod pole je to bouchá, pod pole je věci, všechno tu bouchá, to je ono. To je ta akčnost této hry. Jojojojojoj, nějaký kanibál. Odkopni ho a jedeme dál. Jo, to bylo těsný, holka, to bylo těsný. A co teď? Tak pojď, holka, pojď. Já vím, že tady ta hra je docela stará a točím to hodně po dlouhé době, takže nevím, jestli mi zas tak dobře půjde ten komentář. Rozhodl jsem se, že opět budu natáčet na YouTube. Teďka jsem na to hodně dlouho prděl, ale to by se mělo změnit. Bude to teď, to půjde snad jenom k lepšímu. Koukal jsem, že už tam mám 15 000 odběratel, což není zas tak zrovna málo, takže v pohodě. Takže budou videa dál a my teď musíme najít další cestu ven. A tady to bylo takový prokletý a vím, že se tady hodně podpalovalo a takový ty věci. Pojď, Laro, pojď. Podpal to. Všechno podpal. A jejej, co pak nám to tady kleslo? Něco nám tu pěkně kleslo, takže to půjdeme omrknout tady. Uj. To by mě dost zajímalo, jaký nějaký jeskyní to tady jsme. Jakým do toho stačíš? Nejde to. Je to rozbitý. Tak nic, tak tohle to nepůjde. Takže... Kvěčkem aktivovat instinkt, aby nám poradil, co budeme dělat. Tak se podíváme. Zapálíme barely. Tak je zapálíme, no. A co se stane? Barely schořej. Jo, teď se furt plaví ten bordel, to by mě zajímalo. Shit. To je taková hádanka tady docela. Když to zapálím, tak ono propluje, protože to zhasí ten... Tady se něco asi udělá špatně. A já už vím, my musíme skočit semhle. A berínky se tam naplnějí a projdou. Dobré, bych řekl, že můžeme dolů. A teď zpátky nahoru. Tak běž, holka, běž. Utíkej, utíkej, kotemelce házej. A teď do toho strčíme. A to bude výbuch. Ale pozor, lodní minka. To byla šleha. Jen tak dál, Laro, jen tak dál. Tak jo. Jinak plánuju to, že každý let's play by měl tak zhruba 40 až 45 minut, jo. Nic extra velkýho to nebude přes hodinu, takže asi tak. Pokud to někdo bude teda vůbec sledovat, že ta hra, jak jsem říkal, je už dost stará a myslím si, že většina z vás už ji viděla u jiných let's playerů, ale tak na ten začátek takový ten rozdět, jako jsem se vybral s pomocí Lara Croft v Tomb Raider.
Tak pojď holka, běžíme, běžíme. Tady byl někde ten pedofil takovej. Kopni ho, kopni ho. Yes, pěkně. Ajajaj, to bylo takzvaně louskáček. Mu ta hlava víc hubne, to už ten je louskáček. Zajímavý, jak ty jeskyně se tady takhle krásně bortějí, tyjo. Chyce, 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 chyce. Nemáš pochodeň, holka, no. Jedem nahoru, jedem nahoru, jedem, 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 jedem. Mačkáme dvě tlačítka a Lara šplhá jako závod. Ou, to bylo těsné. Tak pojď, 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 holka, pojď, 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 rychle. Tam to hora, ou, jdeme se na stranu a jedeme dál. Pojď, Laro, pojď, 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 běhej, běhej. Už vidíš světlo, holka, už vidíš světlo a jsme venku. Jen doufám, že nebude zvuk hry slyšet víc než já. Tak pak ještě v komentářích napište, jestli by se mohlo něco zlepšit nebo tak. Tak, teď tady byl krásný úvod Tomb Raider. A jdeme s Larou směle dál. No, je tam lodička, Laro, to si všimla velice dobře. A to vezmu takhle, ono to je takový rychlejší, ty kotrmelce, že dělá. A přecházení přes Kláru. Pěkně pomalu, no? To bys měla pěkně pomaličku, holka. Abych tý kladě teda nevěřil. Myslel bych, že se kvůli zlomí a spadne tam dolů. Tak jo, hezky pomalu. Jsme na druhé straně. Vydechni si, s dírou v břiše, jako máš ty, bych si taky potřeboval oddechnout. A já bych to spíš řešil tak, že bych si zaskočil na pivo a neřešil bych. Tak pojď, Láro, pojď. Jdeme na to. Ale... americké letadílko, nejspíš nějaké druhé světové. Můžeš to udělat. Tak pojď, Laro, pojď, pojď. Ježiš, jak se to pod ní bortí, to je... zapeklitá situace toto. Tak pojď, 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 hop! Chytni se a jdeme dál. Neboj, už za chvilku budeš dole, už za chvilku budeš dole. A je to tady. Spadne to letadlo nebo tam zůstane? Já se schválně podívám. A je trošku očesaný, no. Je tak lehce. Teď si trošku skočíme. Ale umí dobře šplhat, holka, to se musí nechat. No, to jsme neskočili moc ideálně. Sam? Roth? Can anyone hear me? I've got to find them. Takže našli jsme vysílačku. A jedeme dolů. To byl nevyhnutelný osud. Tomu se prostě nedá nějak vyhnout.
Takže schovej se před bouří. Musíme najít nějakou skopku. A slyším borky. Tady nějaký hoventotem. Havaraní tusů. Tak poběž, holka. Is anyone listening? Please respond. The soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly. Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay, okay. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know? Can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai... No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field without a TV crew behind you? Got 30 years experience, two PhDs, one in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. Don't need a PhD to know Look, that. Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Lara, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy. Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the Triangle itself? Look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can sail on it. Oh, don't tell me you're seriously Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle. Why am I even here?
Takže vlastně tady jste viděli malou ukázku z videonahrávky, kterou měla Lara u sebe. Bylo to vlastně z té lodi ještě předtím, než ta loď ztroskotala tady na tom sakletém ostrově. Ale to uvidíte. Když tak mi ještě napište do komentářů, jestli chcete, abych tady ty části prostě přeskakoval, nebo abych je tam nechával. Ale asi bych tomu ještě zapnul titulky, protože teď je zapnutý nemám. A aby to bylo pro vás lepší. Nějaký ty šípy se vždycky hodí. Takové to střelivo, to je základ. Skočíme si pro luk. Oh, opatrně. Takovýhle mrtvoly, no. Tak pojď, zhoupni se ke mně a chňap a mám tě. Aha. Tuhle tu holku očividně nic nebolí a nic jí neskolí. Ta má tu její kořínek. Takový provizorní dlouhej lůček, no. Just remember Roth's training. Tak jdem na to. You can have the best bombing technique in the world. Zbíráme si nějaké to střelivo. The key to using any weapon is focus. So hungry. I need to find something to eat. Lovec duchů. Budeme se střelovat takovýhle ty hoventotemy. No se to občas vyplatí. A musíme si něco ulovit. Ale kde máme? Ale tady jelen. Mistr jelen. Tak pojď chlapče. Ježišmarja, vždycky to tlačítko pustím. A máme ho. Tak jdem pro něj. Chudáček malinký. Pěkně ho kuchá, pěkně. Ta se nezdá. Máme jelena a teď se asi vrátíme zpátky. Do tábora. Ještě bych se podíval semhle. Tady může být něco zajímavého. Kešičku. A jdeme zpátky do našeho bunkru. Použijeme tábořiště. A za dvě slíbody můžeš lepší dojemnosti. Dobře, co pak se tu naučíme? Opatříme nějaké to jídlo ze začátku. Naučeno víc toho bohužel nemám, tak jdeme zpět. This is Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle. Roth! Lara! You're alive! Easy, easy. Are you okay? What happened? I remember the beach. Then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body. Oh God, where are you now, Lara? Are you safe? It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault. Lara, listen to me. I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location. Please come and get me. I have to stay here. You can do this, Lara.
Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on. Okay. Takže, Laro, musíš být silná a my jdeme dále. Použijeme instinkt, tenka, ten nám říká, že máme jít tamhle tudy. Jak je to havraniště tady. Ale, najednou se nám tu otevřel bunkr. A víte, že tam nikdo nebude. A nebo na tebe vyskočí nějaký úchylák. Ale předtím, jak jsme přišli k tomu tábořišti, tak se mi nezdálo zrovna úplně nejlepší, že s těmi špinavýma rukama jako se Lara takhle pustila do pití vody, jo, a pohodě. Tak jedeme dál. Ježiš, ty špláš pomalu, holka. Už se pěkně tak. A zase jsme v nějakým fetiš doupěti. Ta postava. Tak pojď. Všude krásné lebičky. Lebečky. Ale je tady nějaký boxík. Co pak nalezneme v krabici číslo 1? Masku jsme našli, tak to fakt nepotřebujeme a pokračujeme dál. Aha, to chce nějakou sekerečku, děvče. Pak ji najdeme. Já si myslím, že když to uděláš po tvém a zase něco zapálíš, tak se něco vyvine z toho. No krása, no. Krása. Tomuhle se říkat krása nedá. Esmrádek. Myslím tady porciu maso a ty s tím budeš páčit dveře. Takový domácí takový tomávk bych řekl, nějaká taková domácí sekerka. Tady ty dveře páčit nepotřebuji, já potřebuji páčit tyto vrata. Tyto vrátka. A jsme tam. Krása, krása, Laro. Co se ti povedlo? Vylezeme s kulinkou. Tak jo. Zatím to je takový bez odporu, spíš víc příběh, ale pak se to stane pěkně akční. A tudy nahoru, jo. Jsem zvědavý, jaký boudě vylezu tentokrát. Hoplajda. Tak jo. Ale kde pak to jsme? Ajajajajaj. Tady to bude nějaké secret. Got it. We have a fire. Look for the smoke. We're on our way. Co pak se děje? Kdo pak tam je? Yeah, you made it. To jsou spojenci, je to dobré. Surprise. It's okay. He's one of us. Sorry if I startled you. This place would make anyone a little jumpy. We just spoke to your crew. They're on their way. Look, he bandaged my foot. Oh, it was the least I could do. My manners. I'm sorry, I'm Matthias. A teacher by trade. Not really cut out for island life, I'm afraid. Sweetie, you look exhausted. Sit down. Yeah. Sam here was just telling me about the Sun Queen. Right, Himiko. Can you tell me more? I'm intrigued. Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan. She
She loves telling this story. Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful. Legend says she had shamanistic powers. And this is where she loses me. Well, there's always some truth to miss. She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard. They rode the very winds into battle, laying waste to all who opposed them. They say the sun rose at Himiko's command, and she ruled everything its rays touched, from the mountains to the sea and beyond. But what happened to her? Takže jsme chyceni v pasti a teď se budeme potloukat solky. Ojojoj, proč to tak? Trefa. Pak je další vlček. Tak pojď vlčku, vylez z křoví. No pojď. A tak to trošku schytal, chlapče. Tak do další. A vypadá to, že Lara už je zachráněna. Naštěstí Láře přišli na pomoc kamarádi a je to suchu. Teď lidi jste mohli vidět vlastně na té lodi z toho záznamu, že? Nepovídali, že jedou po nějakého trouhelníku, nebo něco o tom trouhelníku tady, o tom ostrově. We need to find them. No, wait. What about Roth? Okay, let's split up. One of us go with Lara and meet up with Roth. The rest of us should fan out and look for Sam. I'll go with her. No. Let me. You know how to use one of these? It's been a while. It's all coming back to me. Get to Roth. We'll find Sam and this Matthias guy. You're gonna be okay? Yes, I probably just need to rest for a few minutes. You sit here. I'll check up ahead. Okay. Tak jo, jsme v dalším tábořišti. A teď uvidíme, co dělá dál. Budeme hledat nějaké věci. Podíváme se na náš instinkt, co nám říká. A ten nám říká, že máme jít tamhle. Tak jdeme tam. A uvidíme, co se tam dojde nacházet. Ale my máme nějaké FPS dropy, což se mi vůbec nelíbí. Máš to páčidlo, tak proč to nevypáčíš? Je příliš slabý. Aha, my potřebujeme vyupgradeovat trošku. To naše páčidlo potřebujeme trošku vyupgradeovat. A bereme si tady střelivo. Ale tady jsou takové šikovné bedínky.
Na který nám stačí ten špičák, co máme. Součástky. To je ono, to je to, co potřebujeme na vylepšování našeho arzenálu. Takže s tím vylepšíme luk. Vylepšíme s tím ten špičák. Táhni hajzle. O, sakra, já jsem ho netrefil. To se trošku nepovedlo, ale i tak jsem ho zabil. Ty špatní vlci. Zase jsem ho netrefil. Teď už jo. Jistotka. Co pak tady máme? Oheň, ten se vždycky hodí. Ty FPS dropy budu muset to příště pořešit, aby se nedělo. I've seen these before. They must be ritualistic. This female image is particularly interesting. Looks like it was made quite recently. By those islanders, no doubt. Judging by the wrecks out there, they were once like us. Survivors? Remarkable. Yes, well, let's hope we don't become murderers, too. See if you can work the other one. The handle's missing. Together. Oh, shit. It won't take the force. I'll have to find something sturdier to turn it with. Must be something around here we can use. Incredible. Takže teď se tady pokoušeli otevřít nějakou věc, ale nějakým to nevyšlo. Darling, think. Think before filing. No, myslím si, že tady to asi nebudem to nějak hrotit, takovýhle tyhle ty předměty, co tady najdem. Needs something stronger. Příliš slabý špičák, takže my teď musíme co? Najít součástky, aby jsme mohli vylepšit lepší špičák. Co pak já vím, kolik to bude stát součástek? To jako nevím. Zkusíme se tady k tábořišti. A zkusíme dát vylepšení. Ne, stále to nejde. Tak jdeme hledat součástky. Já jsem si všiml, že tam vepředu, jak jsme byli předtím, byl ten vak, který se zapálí a z toho vyletějí ty součástky. No, kde je? Ten hajzel. Proč já to vždycky pustím? No tak ten mohl dostat slušný headshot. Tak si tady znovu zapalíme oheň. Doufám, že s ním projdu. Trošku to tady prospeedujeme. Nějaký takový ten speedrun si dáme. A již já jsem si mohl nabrat ten oheň i tady, no, ale to nevadí. I tady je dokonce oheň. Pic. A kde jsem to byl? Takže tady. Eskokanka. Tak to zapal. Ať to hoří. Bum. Just a bit more. Takže potřebuješ ještě víc, jo? No, Laro, já se obávám, že... dnes už to bude konec. Takže vážení dámy a pánové, já se... vámi teďko nás si rozloučím u první epizody Tomb Raider tady s Larou Croft. To je takový menší úvod a uvidíme se u další kapitoly. Takže se mějte a zatím čau.